Ahoj, jmenuji se Majuška a jsem profesionální hráčka Counter-Strike. Jsem velkým fanouškem Logitechu a proto jsem dostala tuhle příležitost, abych vyzkoušela herní novinku myš G502 Proteus Core. Tato myš má skvělý design, svítící logo a po obou dvou stranách můžeme vidět protiskluzovou plochu, díky které drží myš skvěle v ruce. Na spodní straně myši se nachází otvor pro závaží pro ty, kteří mají rádi těžší myš. Na myši se nachází také tlačítko na úpravu módu scrollování. První mod je krokovací a druhý mod je ultrarychlý. Zajímavostí na této myši je, že má nejpřesnější senzor s 5 různými nastaveními, které dosahují až 12 000 dpi. Spodní strana myši je vyrobena tak, aby správně fungovala na každém povrchu. V Logitech softwaru si můžete nastavit všech 11 tlačítek i dpi do různých profilů. Tyto profily se ukládají do myši a proto je máte neustále k dispozici. Na myši jsem si zahrála, skvěle padne do ruky, má velké množství nastavení a protiskluzovou plochu. Teď je to na vás, běžte na adresu hrajnaplno.cz a zkuste mě porazit.